Ale lidi, řeknu vám, že pokud po dnešku nebudu mít nějaký peníze v téhletý hře, tak už fakt jako reálně nevím. Když počkat od minula, aspoň ty 2 koruny mám. A jako fakt bez srdy, já to nemám žádný prachy, takže fakt doufám, že dneska něco vyděláme. Čus, jsem Švedýka, dneska Švedýko z dalšího Emeraldovýho tycoonu v Minecraftu. Dneska tady máme další pokračování, hezky krásně po týdnu, doufám, že jste se na to těšili, protože já hrozně jo. Dneska bychom se měli dostat tamhle do tohohle druhého biomu, protože já už mám přes 500, protože jsem tady nějakou chvilku čekal a prostě ono samo o sobě mi to prostě vydělalo nějaký ty prašulky, takže super, jsem za to spokojený. A vlastně teďko tak přemýšlím ještě nad tím, že vlastně ještě bych mohl jednou ještě kliknout na tu čestu, protože nádhera, krásných 111 ještě emeraldů. A vlastně, že bych si možná mohl upgradeovat ještě nějakou jednu tady tu stanici, jako například třeba možná tohleto, why not, tu farmu si prostě upgradenem, od ní jsem vlastně ani ty emeraldy nebral, takže nádhera, prostě easy, prostě peníze mi tady lítají úplně všude možně. A my se teďko tak koukneme teda samozřejmě do toho druhého biomu, jsem fakt na to zvědavej, co a jak se mi tam teda ukáže, a hlavně, že tady budeme mít i nějaký nový zase předměty, abychom mohli stavět nějaký další prostě stavby tady. Pokud se ale lidi budeme video líbit, určitě nezapomeňte hodit like, jako vždycky, hoďte tam pořádný hranec lajků, bude to parádička. No a jdem se do toho vrhnout, jdeme tady dát krásný pravý tlačítko. Wow, nádhera. Otevřela se nám nový biom, takže máme tady krásnou další lokaci, kde můžeme prostě stavět nějaký další nástroje, stroje, kde můžeme prostě minovat další emeraldy, no chápem se. Takže čím vlastně teda začneme? Máme tady teda sugarcaneovou farmu, takže tady bychom to teda mohli nějak jakože asi upgradenout, když koukám na to, budu potřebovat 400 emeraldů. Tamhle máme zase potom evidentně nějakou farmu asi na písek, co to tak teda jako v tom styl vypadá. To stojí 200, dobře, tak to rovnou můžu koupit. Oh, sand quarry, fakt, že to je nějaký jako důl na písek, takže why not? A ještě mám tady týpka, který má lopatičku a prostě jede. OK, takže pojď, aspoň tady mi jako vydělává nějaký ty emeraldy. A pak je tady teda třetí lokace, kde máme momentálně teda možnost si mi i sami vykopat zase nějaký ty penízky. Takže já můžu samozřejmě vzít tady krásně tenhle ten krumpáč a můžu si tady pomalu jistě prostě něco vykopat, že jo. Tady vykopeme nějaký emeraldíky, dokonce i kostru tady máme hustý, jo. Vypadá to fakt dobře. OK, tak já zničím ještě tohle, díky. 42 z tohohle velkého to bylo, jo. Pěkně, kámo. No tak tady jako docela dost budeme asi vydělávat, zatím to teda na to tak vypadá. Prostě je to úplně totálně upgradenej ten koulovej důl, že jo. No nicméně, tak či tak, teďko mám teda 424 emeraldů, já se ještě v rychlosti kouknu, tady už asi jako to vypadá, že asi nemůžem nic jako kopat nebo kupovat nějaké jako další věci. A já jsem teda trošičku očekával, že tady teda budeme mít ještě nějakou možností do nějakého dalšího jiného biomu, což v tuhle chvíli teda mně přijde, že zatím tady teda nic není, což je teda fakt škoda. Tak či tak uvidíme třeba, počkej, cože, Scarab Beetles, cože, počkej, co tady máme, nějaký skaraby, a když na ně vyskočím, takže pum, čkej, nebo toho mám jako, já mám peněji vyskočit a, oh, dobře, takže teď si připadám jako trošičku jak Mario, ty kráso, takže to je docela zajímavý, jak takhle vlastně Mario taky skáče různým enemákům na hlavy, že jo. Takže stačí, když jim teda takhle hezky krásně skočíme teda na ty hlavy a že je teda nějak jako pozabíme a uvidíme, co teda z nich jako dostanu, třeba z nich dostanu nějaký speciální jako, nějakou speciální věc, anebo třeba dostaneme jenom prostě víc peněz, víc emeraldů, těžko říct. Ještě mi chybí teda 3, jo? Já teda nevím, kde mám najít. Tamhle jeden a tamhle v dálce jsou 2 poslední, takže když je teďko zničíme, tak rychle uvidíme, co se teda stane. Super, hele, já jsem je zabil. Oh, nice, získal jsem za to hromadu peněz, hromadu emeraldů, paráda. Tak pojďme teda upgradenout teda tady tu sugarcaneovou teda farmu, aby jsme tady měli teda všude sugarcany, pěkně. Mám tady někde nějakýho týpka, který mi tady bude těžit sugarcane, no jasně, nazdar, paráda. Takže on se bude teda starat hezky o ty sugarcany, on je teda na level 1, no na jedničce, chápem se. A já bych šel teda ještě teda asi vyupgradit teda cent, aby jsme teda měli pěkně na level 2. A jinak já jsem si teda vzpomněl, že tady ještě lidi je cesta tury nahoru, takže uvidíme, co tady teda nahoře na nás čeká. Já jsem to fakt zvědavý, co tady teda najdem. Schválně, když projdeme tady tou pyramidou, kam schválně dorazíme, jo? Hele, tady něco mám, co to je, kámo? 800 emeraldů! Yes! Počkej, takže jsem dostal jenom takovouhle čestku a to je všechno. Já jsem trošičku očekával, jestli tady jako ještě nebude nějaká jako další věc. Já nevím, třeba jestli tady něco bude čekat, já nevím, nějaký portál třeba do Nedru. Si vem, kdybyste měli portál do Nedru a tam byste si taky stavili prostě nějaký určitý části z toho tycoonu, to by bylo fakt
pecko jední. Jenže bohužel tohleto tady na nás asi už v tu chvíli teda jako nečeká. Což je velká škoda, ale nevadí. Dáme teda mě přijde, jako kdyby byla nějaká část ještě teda jako s tím, s junglem, což v tu momentální chvíli teda jako asi jaksi tady nemáme. No, takže je to velká škoda. No, třeba se mi potom později si co odemkne, nikdy nevíš. Ale další čestka, beru čestku rychle, dej mi to. Pěkně dalších 800 emeraldů, ty krása, mám teďko peněz. No v tom případě, jelikož máme teďko takovýhle hromadu peněz, tak si myslím, že bychom se možná mohli vrátit zpátky, abychom si vyupgradili kompletně všechny ty věci, co jsme tam teda měli z minula a uvidíme, jak to dopadne, protože já si myslím, že bychom měli mít jako další materiály právě na nějakou tu další stavbu těch jiných věcí, že jo. Takže půjdeme samozřejmě nejdřív v té čestce, samozřejmě sebereme nejdřív emeraldy, aby jsme si je vyzvedli, no 230, to je celkem nic moc, ale OK. Tady teda upgrademe tohleto, Stone Quarry, tady to si můžeme odevřít a máme takovýhle kamenný cihly, takže fajn si myslím. Zároveň, když mám 2500, tak si myslím, že bychom si mohli úplně totálně vyupgradit i tu farmu, protože prostě proč ne? Takže vyupgradíme ji úplně kompletně jako asi na full, máme ji na full, pěkně. A rovnou si vezmeme i tady tu čestku, takže máme i chleba. Super, takže máme teda další dvě tyhle ty věci, tak já bych to teda zkusil použít někam a nějaká trofej by je teda mám teda odemčená, což mě celkem těší, pojďme ji teda odemknout, takže 350 emeraldů zatím. Plain biome complete, takže jsme udělali tenhle ten celý biome, takže to je celá tahle ta trofej. Nicméně nevím za co je tohleto, ani za tohleto, ani za tohleto, to ještě potom uvidíme. Tak či tak si myslím, že bychom mohli udělat to, že bychom mohli vyupgradit tohleto, víc to teďko nedám, protože to je za 3 litry, to je fakt hodně, ale že bychom si mohli teda postavit nějaký ty další věci, takže si myslím, že bychom mohli vzít tady samozřejmě chleba, ten dáme sem a dáme 32 sem, počkej, jak jakože, a kámo, mě to zůstalo, to je trošku divný, ne? No tak to tak třeba využijeme na něco jiného, těžko říct. No uvidíme, co teda můžeme kupovat vevnitř, to je nějaká lightning totem, kámo, že to ničí nepřátele, tak to je velmi dobré, a co sakra tohoto, počkej, to je náš mount? Kámo, na tomhle to můžeme jezdit kdekoliv chceme za tisícovku. Hej, jak to vypadá fakt dobře. Nemám tady něco v česce? Hudební disk, no to fakt dávat nebudu. Wow, počkej, no tak to beru, kámo. To beru, počkej, a jak mám třeba nasednout na to? On je tady, oh nice, počkej, hele, nasedni do něj. A pojedeme daleko rychleji, než jsme do posavat. Ježiš, má takováhle prostě kára, ne? Ještě topovka, hej, to vypadá to fakt dobře. Takováhle kravinka prostě, ale je to dobrý. No, tím pádem, jakož tady máme to tady úplně kompletně všechno hotový, tak já to vidím na to, že teda asi bychom si tady sebrali emeraldy a půjdeme teda do té lokace tam vedle, 260 emeraldů, no teda jako nic moc. Půjdeme do lokace vedle, kde bychom teda mohli pomalu, ale jistě tam začít zase to trošičku upgradeovat a uvidíme co a jak dál, jako jestli se mi to potom nějak tady jako víc odemkne, nebo já nevím, jinak by the way, co je tohleto. Na tohleto jsme třeba ještě vůbec jako ani taky nepřišli třeba. Třeba do budoucna to jako něco tady odemkne, nebo ještě se nám něco otevře, vůbec nevím. No a samozřejmě můžu upgradenout tohle. To pěkně, sugarcaneová farma hezky upgrade nuda. Tady to by prosím tě dej, 214 emeraldů, why not, nejde to za stolik, ale proč ne. Seberem další emeraldy, děkuju, dalších 300 a můžeme upgradenout i tohleto, takže taky super. Už to tam kope hezky ironovou tou lopatičkou. Ale tak či tak mi to přijde divný, že vlastně my tady máme spoustu takhle věcí, jako takhle nahoře takhle vyzobrazených, ale furt mě přijde, že jako by nám něco furt ještě chybí, že tady není přesně všechno, jako, že jsme ještě všechno neviděli. Těžko říct. Uvidíme, jestli se nám teda ještě do budoucna něco odemkne nebo ne, ale já si typuju, že se nám na 100% ještě něco odemkne. Nějaký jiný biom, ale těžko říct, kdy se nám to odemkne. Kámo, co je to tady? No to byl jenom to chunk podělaný, sakra. Zkusím třeba teďko si dát tady nějaký ten fajtíček, protože ty krásy teďko jsem teda jako minoval, jo, minoval jsem docela dlouho, takže jsem si nadělal nějaký peníze, dokonce se tady mi tady i spavnul nějaký skarabové, takže pohodička, takže bych to viděl spíš na to, že teďko asi budu nějakou chvilku jako fajtit, abych si třeba taky nabral tady právě nějaký peníze. I když teda za jednoho teda koukám zombíka, je to teda 25 emeraldů, což je celkem teda jako málo. Je to velká škoda, že to třeba není trošičku víc, třeba páďo, kámo. Kdyby jsem dostal 50 za jednoho zombíka, tak by to bylo daleko něco jinějšího. Ale bohužel, no, jako co se dá rádi dělat. Ale pozor, už tady máme tohle týpka z té pouště, který střídí šípy, takže schválně, kolik z něho dostanem? Stováka, kámo. No tak to počkej, tak to už je teda daleko lepší. Když teda přežijete deal, tak prostě zde
budete mít daleko víc peněz, tyjo, to vypadá fakt dobře, tyjo, tak to jako na jednu stranu zase jako čumím, teda jako já jsem to očekával, že se budou neustále jenom spavnovat jenom asi zombíci, ale ne, furt se neustále nespavnujou, furt se tady spavnou třeba i nějaký další jiný, hele, třeba ten zase už tady, už je tady, tak pojď sem zmetku jeden, tak super. A zároveň teda já dostávám i jako negativní teda jako efekty na sebe, což je teda velká škoda, nebo velká škoda, jako mi to docela štve teda, že dostávám teda negativní efekty, což na to už mám tady slowness i hunger, takže to je fakt jako paráda. No, tak to se dá dělat, že jo, pohodička, no, jako já nějak přežiju prostě, já prostě si nazbírám nějaký ty emeraldy, abych měl konečně možnost si teda koupit nějaký ty další upgradey, protože teď to fakt stojí hromadu peněz, takže musím takhle vydělávat, jo, jinak to nejde. Počkej, já jsem to porazil? Kámo, já jsem to porazil, on mi se tady otevřela obří čestka. 1350, dobře, no, to asi evidentně je maximum, co můžete dostat tady z té arény. Ale čumem, tak to je docela jako dobrý, hej, to se mi celkem hodí. Takže tak, máme furt neustále teda ty špatný efekty, což jako není moc dobrý, ale tak co se dá s tím jako reálně asi teďko dělat, že jo? Jinak bych to teda viděl, že teda si asi teďko půjdeme teda upgradenout nejdřív teda ten Sand Quarry, super, a za 15 to můžu upgradenout komplet. Takže paráda, necháme to takhle, mám za to zároveň i koukám teda sklo, takže paráda, za to jsem fakt jako rád. Takže ještě vezmeme tady samozřejmě si emeraldičky 150, no to je celkem málo, ale necháme si to takhle, že jo. A zkusím teda, no tady to neupgrade, no. Já jsem to chtěl ještě upgradenout tady tohleto, ale bohužel to jako asi nedám. I když jo, 1000, dobrý, upgradeni to, skvělý. Ještě teda další dva upgradey, no. 1500 a podle mě další upgrade bude za 2 litry, no, tak to bude ještě vtipný, no. OK, takže pojďme se teda vrátit zpátky, uvidíme co a jak. Já bych teda sebral ještě teda emeraldy odsuď a zkusíme teda postavit nějakou další část, nebo přímo ne postavit, ale že bych si zkusil nějak někam hodit teda ty itemy, jo, aby jsme to teda někam jako už jako hodili. Tady teďko můžu z toho vylézt, díky, takže seber emeraldy. 940, tak 905, jo, docela jako dobrý si myslím. No a kam já to teda můžu hodit, abych to teda něco postavil? Stále mi přijde vtipný, že jako neustále nemám jako tady to seno, ani jako teda zlato, jo. To teda nevím, kde mám jako sebrat vůbec, jako, takže ještě uvidíme, těžko říct. Já teda hodím tady tohoto sklo teda sem, díky. A počkej, mě se teda udělali dvě věci, jo. Tak skvělý, jako na to na jednu stranu jsem docela rád, ale stále mám teda ještě 8 skla, což mi přijde teda fakt jako docela zvláštní, no. Nevím, to je fakt jako podivný, jako to, jak to tady můžete stavit, jako fakt je divný, nevím, kdo tohoto vymýšlel. Ale počkej, tady máme nějakou novou lokaci ještě vzadu, a o tom jsem ani nevěděl. Tak počkej, schválně se mrkneme tady dovnitř, co to tady teda reálně máme? Velká truhla, nic, tady taky nic nemáme. Jsem si myslel, že tady jako něco najdu, ale bohužel tady teda jako evidentně asi vůbec nic není. No má to jenom nějaká chajda, aby to tak jako hezky vypadalo. Počkej, jo, emeraldy jsem tady dostal, no tak to je aspoň něco, no. Ale jinak tady teda vůbec nic není, což jako celkem čumím, no, ale tak dobrý. Počkej, jak to, že mám najednou 3000? Počkej, to je trošku divný, jak to, že mám najednou 3 litry? Já fakt jako reálně nevím, proč mám 3000 najednou. Tohle mi přijde fakt jako zvláštní, no, tak, hele, řešit to asi nebudu. Pojďme teda vyupgradit teda nějakou tu novou lokaci. Samozřejmě si sebereme tady ještě najednou ty emeraldy odsud, díky. A jo, 300 se hodí. No a já budu vyupgradit teda tu poslední lokaci, co tam teda máme, a třeba se nám ukáže nějaká další cesta, kam bychom teda mohli jít, protože já třeba teď vůbec nevím, kam bych měl jít, jako mám to úplně kompletně na max vyupgradený, nebo budu mít, že jo, a nevím, co mám dělat dál, že jo, takže hele, jednou a za 2 litry, jak jsem očekával, takže asi samozřejmě ještě ty emeraldy, díky, a jo, můžu, po druhý, ještě, šup, mám to, pěkně, takže seberu ten sugar, no a co bude teď, to mi jako řekni, kámo, kam mám jít teďko, hele, trofej je teďko do dostupná, tak já si vezmu tohleto a schválně teda dojedeme teda ze zpátky. Třeba se mi odemkla nějaká nová cesta? Já jako nevím, ale jako prostě některé věci stále nemám. Takže teda tohle ten cukr můžu dát teda tady nahoru, teda pokupčky, já si ještě dej seberu tohleto. Máme 2,5 litru! Nice! OK, a teda ten cukr, počkej, já myslím, že ten cukr můžu dát někam sem a evidentně nemůžu. Tak to mi přijde teda celkem škoda, protože já jsem si myslel, že tady právě někam můžu dát a evidentně teda ne, tak v tom případě teda jako nevím, no. Počkej, tam máme novou lokaci, fakt, že jo? Lidi, čuž na to, za 5000 mám novou lokaci a to džungli, já jsem to říkal lidi, že ještě furt dostále mi něco chybí. Prostě dalších vlastně 4 věci, vlastně které jako tady doposavat jsme neměli, tak ty najdeme tam, tak to bude paráda. Jednoduše lidi, já to vidím asi na to, že těch 5 litrů já si našetřím právě do příštího dílu a prostě dneska to už jako rašovat nebudem, protože to je zase nová lokace a do té půjdeme právě příště. Uvidíme se zatím někdy příště a zatím čus.